V současnosti již i u nás naleznete poradenská centra, ve kterých specialisté z oblasti stavebnictví poskytují odbornou pomoc všem, kteří chtějí stavět. Ovšem vysvětlit svůj záměr odborníkům jako laik není úplně jednoduché. Proto jsme si dnes do našeho pořadu pozvali Pavlínu Pikousovou, autorizovanou inženýrku pro pozemní stavby. Dobrý den, paní inženýrko. Dobrý den. V dnešní době je jednoduché si koupit projektovou dokumentaci na internetu. Myslíte si, že je to dobrý nápad? Projektové dokumentace, většinou levné, jsou k mání na internetu. Je otázkou, jak jsou výhodné pro tu lokalitu, kde klient má pozemek. Je otázkou další je umístění jednotlivých místností ke světovým stranám. To všechno není tak jednoduché, protože nesmíme zapomenout na dnešní trend na úsporu energií a v podstatě jedná se i umístění půdorysů vzhledem ke světovým stranám. Další věc, kterou musíme brát ze zřetel, je ta, že i území České republiky je rozděleno na pásma s různými klimatickými podmínkami, že jiná teplota je na horách, někde v Krušných horách, někde jiná teplota je okolo Prahy. A i na tyto klimatické podmínky je potřeba navrhovat rodinné domky, její dispozice, umístění. A v podstatě doporučuje se, nebo doporučuji před výběrem udělat si na lokalitu, kde je zakoupený pozemek, takzvaný thermal management, který zpracuje využití jednotlivých médií, úspornosti rodinného domku a i v podstatě v závislosti na těchto kritériích navrhnout materiály a technologie, z kterých je nejlepší realizovat předmětnou stavbu. V podstatě se jedná o jednoduché tepelně technické posouzení, které na podkladě parametrů, které máme, jsou nám známy z umístění pozemku, tak na podkladě těchto parametrů lze získat hodnoty, které potom projektant pracuje do projektu, z kterého vyjde jak zateplení, tak systém, který je nejvhodnější pro použití pro tu lokalitu a vzhledem i k velikosti rodinného domku, k zateplení, nezateplení, jestli klient chce domek jenom bungalov přízemní nebo obytné podkroví a podle toho se to všechno určuje. Když říkáte thermal management, má to něco společného s topením? Třeba, že tam je nějaká úspora? Nebo... Už to slovo thermal management zahrnuje v podstatě určitým způsobem hospodaření se vším, co potřebujeme pro dům. Takže i opravdu souhra návrhu materiálů, lokality, klimatických podmínek, to všechno je opravdu užitečné pro klienty, protože úspory v topení a v médiích následně při užívání rodinných domů, bydlení jsou velké. Když se neopomene toto před jednotlivými realizacemi rodinných domů provést. Jsem schopná jako laik si tohle všechno ohlídat sama? Ze zkušeností buď člověk musí na polovinu skončit v práci, aby to všechno ohlídal a starat se a studovat, ale myslím, že se rozumní lidé se rozhodnou volit tu druhou cestu, najmout si odborníky, kteří jim pomůžou projít tu cestu od zakoupení pozemku až po realizaci s nimi a kteří hlavně ví co a jak a neopomíjejí opravdu ten thermal management uplatnit v praxi, protože je tady ušetření nákladů veliké a v podstatě, co se týká ceny nájmu toho odborníka, který opravdu tomu rozumí, v porovnání s investicemi, které
ten člověk, ten investor chce vložit do stavby, jsou minimální, protože takový odborník opravdu může může chtít za konzultace a za vedení stavby a opravdu pak ono to je tak, že se to všechno týká nejenom jakoby přípravy procesu stavebního povolení, ale i ohlídání kvality stavby, v podstatě, aby materiály, které jsou navrženy projektem a které opravdu tu úsporu té stavby, co se týká z hlediska thermal managementu, opravdu dodržují, aby byly na stavbě domontovány a v kvalitě takové, jaké mají být, tak se to opravdu vyplatí, protože ten odborník v řádu, ať se jedná o technický dozor nebo konzultace, je v řádu tisíců, kdežto rodinný domek se staví většinou v řádu milionů, takže opravdu doporučuji si najmout odborníka a opravdu ten thermal management jako pojem a jakoby uvedení do praxe má budoucnost, má to v podstatě určitý náboj a v podstatě tímto směrem by se stavebnictví mělo ubírat. Děkuji paní inženýrce Pikousové za dnešní povídání.